ty taky, opět je smyčkový hře. Vypadá jak luxusně, tak je menší jelen trošku. Ukaž. Jo? Takže tam nahoru, směrem k vyhlídce, ne? No, a podél vody. A tak já bych šel tak, jako random lesem. A uvidíme. Počkej, já se ještě teda podívám, co na to Vapityho. Jako potřebujeme, že? No, smyčkový náboje. Aha, takže to máme. Jo. Obtížnost těžší, aha. Samci jsou samotářští, samice žijí ve středně velkých až velkých skupinách, takže jelena, ty vole, to bude tryhard zas, ty vole. No já jsem koukal to, ono to není tak takový tryhard, to jsem viděl týpka, který mi tam šli asi dva jeleni vedle sebe. Tak to já hodit, jsem na tom místě. A třeba mám na tým Hirschfeldenu, mám místo, kde chodí jako jelení pít a tam se vždycky spawnují prostě zlaťáci. Vždycky. Respektive nestřelil jsem jelena, který by ještě nebyl zlatý, jo. Stopy, dva pity západní. Tak? Aha. Pecka. Samec. No, geniální. Tak já ho navábím a... To ono to asi bude fakt hodně velký zvíře. Mělo by být, no. 180 až 440 kilo. To jak? Je krásno, no, tak to bude jelen prostě. Je tady už vidím hovno? Velmi staré. No, je v pohodě. Já tady budu bejkat a... Ale bez tak to poprvé uslyšíme, tak to bude mi tak bez randomní zvuk, jo. Jo, kudu, to má takový to, to má takový to řízkání, jo. Velmi výrazné troubení. No, tak to na té mapě zůstávám, lovím jenom vapitýho. Bude kýho levluje na ně ta babička od 15, ne? Asi jo. Ale a tady je rovnou to? Jdou dva u sebe. Jo? Ty dvě jste pysl taky, by ty jel taky samec. A jdou si na pohodu v chůze. Aha. Dobro. Jak je starý? Druhý dobro. Dobro starý. Je to nesmí, ty oni jdou do hor, ty jo. Jsem četl, že jsou horský. Horší. No. Možná vím, to jsem tady vapit jeho životě neviděl, jak když to spavne tady v té části mapy, kde jsem to poprvé. Počkej. To je, to je vlevo. Vidíš ho? Nevidím, ale slyším právě, tady vlevo něco stopovat. Tak jste říkal. Přesně. Použije vábničku na predátor. Jo,
Je to jedna kirkna. Ale máme dobře vítr. Mhm. No co tím, že tady úplně přede mnou? No, já si myslím, že šli dál, podél úpatí. No já slyším kroky. Já je neslyším, kámo. Okej, jsem doma optiku. Tohle to je tak 2 metry přede mnou, tři. To ten problém je spíšším. Takže jo. Je tam? No, samice asi. No, nemá to rohy. Hmm. Jo, už ho slyším, už ho slyším. To brzo. Tady je, nade mnou. Jo, počkej, ale... Tady, jak jsem já. No, dobrý, já jsem právě slyšel tu... Buglou samici. To se mi stalo s Salvem. Já jsem slyšel, jak tam... Prostě to, jak tam že ho dejchá, došel jsem tam a tenhle se prostě nedal střelit a neutíkal prostě nic, i když si musí ním projít všechno. Pičo, tady někde to robil, to bude zase nějaká terénkoza tady tohle. Hej, jo jo. Bábení, pojď. Navábí ho. Kraže jenom jeden ty zatím. Což mi jako nevadí, ale... Ale jeden, tím směrem kam jdeš, jak kterou byl, tak jsou furt ty dvě stopy. To je hajzl, ty vole. Bude před náma. Ale to vypadá fakt na to jednoho jednoho. Kurňa, to má divný zvuk, ty. Má. Zlej v lese, tyjo. Pane bože. Ale on má víc zvuků. Jo, on taky, je to pěkný. A i ten jelen, jako když ti zatroubí ten novoevropský, to je v té hře, to je paráda. No, už jde. Už jde. Připrav se. Ty krása, on jde přímo na mě. Nic? Jo, krása, já ho vidím.
Vidím ho. Střílíš? Nic ty? Jo, beru. Aha, tak ne. Ale otočí. Prdělí. On se mi zrovna otočil. Ne, vidím to vás. Kurva. Ej, kamo, ale ten je velký. Jo, jak hovada, ty vole. Jo, vidím ho. Jdi zpátky. Už jsem zotočil. Trifa? Já. Vidím, kam běží. A jsou dva, běží za ní další. Jaj. Ten musel lehnout. Zasažení kritického orgánu. No, ten daleko nedoběhne. No, tady už má 50-75. Tady leží. To bylo úplně jasný. Nic, pojď na oka dalšího. Kuká, ty píčo. Oh. No, to bude silver, ale nevadí. Já si ho bliknu a kaž. Taky pěkný tmavý, tyjo. Tyjo, stříbr, no, tak to říkám. A proč je stříbrnej? Protože... Jo, má slabý paraží. Ale to nevadí. To vůbec nevadí. Tak jdem vábit. Ale a tady už jenom to, tady už má jenom pokus, ten druhý je píkce. Tak jo, já tě navábím v klidu. Hovno, právě teď. Ale samice reaguje akorát. Jo, slyšel jsem. Na ňu mrdáme. To se zajímá. Jenom se nám pohodě, ne? To možná jdeme jde tam. Přijdu. To dostanem. Tak je vábnička, jako dostanem. Tak to se vám musím na expi dát nějakou vábničku, protože to chci. Tohle budu tryhardit. No právě proto já chci vábničku na jelený, protože... To je úplně to samé, jak to vapit, je ještě větší. To je mega, mě to baví lovit. Jo, počkej, normální jeleny, ne, ty jelence. Prosím? Říkám, že normální jeleny. Je jako evropský jeleny. Jsem ještě ani možná neviděl. To máš na tým Hirschfeldenu. Tam mám právě sami zlaťáky, ale dostal jsem je jako náhodně, víš, jakože nemám vábničku. To máš až od 27. levelu, tuším. Aha. Taková trošku exkluzivitka, no. Ty jsou někde na začátku jako mapy, nebo jsou někde dál? Jo, po celé mapě, úplně po celé. Ale mají svoje místečka. Čekaj, když zahrajem, tak já ti ukážu. Není problém někdy. A já tu mapu už mám jako docela zahrátou, takže jsem rád za změnu teďka. Větr máme dobrý. Chtěl bych se teď možná vyexpit co nejrychlejc ten, jak můžeš měnit vítr. Mhm. Jsi docela jemavý. Hele, chůze. Mhm, vím. Jo, a zase ta samica posraná. Právě teď. Nemám si čupnout. Asi jo. Tak jak... Ta laď má úplně jiný zvuk, ty vole. Jo. Já jsem třeba u těch medvědů a losů, takže ty zvuky jsou skoro stejný, zatím stejný u toho postupu. Mhm. Jenom u toho jednoho vapitýho prostě slyšel jsem si 4 různý zvuky.
lepší je, ale já myslím to, že mě nemůžou spot cipnout znovu, nejdeš. Dneska musí být dva pity, že jo, to je jasný. Aha. Takhle je to prdel ve dvojice. To tak jako jeden láka, druhý střílí. Fajné. Jo. Tak a když jsem to hrál sám, to jsem se vyexpluji, říkám, pane. Však jo. Co, ne, tady běží. Ty prasa. Byl jedinej. A tak tam ten nebyl, jako kdo ví co, to, co jsem střelil, jako parožím. Byl určitě ten slabší. Tady vedle nás jde ta samice, i stačím tu patič. Tam jednu poslední. Já uvidím. Vysledy? A tam je i ten jelen, kámo. Jo? Ne, není. Není. Jich jak sraček. Ty vole. Ty vole. My jsme jich navábili jak, fakt jak hovado. Ty vole. Tak chceš si nějakou picnout? Kterou? Pro prachy, vyber si. Asi jednu picnu. Tak tři. Dva. Jedna. Květy. Dobré. Moja tam, leží. Tam loužek svině. Leží obě dvě. Tak ber třeba tuhle. Vypadáme to vzadu je moje. Jo? Tak jo. Myslím, doufám. To je úplně jedno, ne? Jo, máš recht. Nic se mi označilo. Nic. Ale? Peněz, peněz dost. Tak to tak jako za samice nedostáváš trofeje. Jo. Tak, A no to, by, to bylo stádo jak hovado. Skoro litr, ale. No však jo. A 60 skoro do pušky. Počkej, divok, já se pojďám. Další pušku a půjdem černý. No. Nebyl zabíj ještě jenom dva pity. Prava XPček a plně stůl. A tak tohle byla grupa jak cip, jo. To jako... Tady to všechno je takový jakýsi moc na... Prva, to jsou samice, musíme tam... Daleko jsme od vody. Já tady je rovno teda zhled na tom se kotit. Akorát, že oni vypadají úplně stejně jak ten jelen, jako barevně. Takže mi to úplně zmátlo hnedka ta první. No. Škoda, že já neslyším tu vábničku, já třeba slyším, když vábíš ty. Mhm. Vábíš predátory, ale to moc ne. Mhm, teď? Ne. To já to furt, to tady furt používám. Ty slyšíš tohle, víš? Ne, tohle ne. Tohle. Jo. Tohle slyšíš? Jo, to slyším. A tohle? Jo. Ty slyšíš jenom to, co máš odemčený. Je to možné. To je jedno, fungovat to funguje stejně. Tady je ten samec. Hej. Kde? Tady. Pokus. To dostaneme, klidu. Kdo dneska nebude mít dva pity, on nejde spát. Já spát dneska nemyslím, takže dobrý. Já bych měl, no. Jak se to vůbec nerozvíjeli? Je co? Ne, nic. Cože? Chůze. Je nějak moc zoven. Ale ne od toho mňo. Tak myslím si, že ono docela fajný bude je lovit ty soby, jako. Polární, až budeme mít ten Yukon nebo ty jiný mapy. To je taky fajné, si myslím. Ne.
Až úze. Já neustále vábím, takže. No já si třeba to, víš, co nejtě třeba vidíš, ne? Jak třeba se konečně teda vábit, jo. Ech, Uzi, já si myslím, že on je v pohodě. Já dám chvíli pohov teda, no. Ale myslím, že ta vábička, nebo vábnička funguje na 200 metrů, ne? Mhm. Tak jestli je z našeho dosahu, tak... Jako bohužel, no. Jakoby nevidím další stopu. Jen tam od zádu až. Ale nevidím zase stopy, teď vidím zase jenom hovno. To ubíká. To je těch stopy jak sraček, že? No. Napájet to jsem objevil. Ukáž, to jsou taky stopy vapity, ale ženský. Tady určitě byly, to migrovalo to stádo. Teď to je čerstvé, ale je to čerstvé. Je to čerstvé, moc čerstvé, pokus. To je nějaká rozhledna, jsme došli až k rozhledně. Tahle bude určitě lepší než ten můj. To většinou jsou, když jsou takhle v dvojice ti jelení, tak jeden je slabší. A druhý je jako výrazně silnější. Co by, aby ten, tady ten nebyl ještě o něco nižší, levo? To si nemyslím. Ten můj byl stříbrňák, ten tvůj byl určitě zlaťák. Tak bývá. A na ty vapity bych si mohl udělat ten luk. Tak to už je takový to lovení tím lukem, to je takový, že se k ním fakt musíš hodně přiblížit. Třeba ty laně, co šly, tak to by šlo teoreticky, ty nebyly tak daleko. Ty jeleni, že jo, protože vem, nebo ty, že jo, samci, protože ty to navábíš. A on si jdeš skoro k tobě, že jo. Jo, a když máš tu trojnožku z toho DLCčka, na to vylezeš, no. To ti přidá plus 80% k nějakému kamo bonusu, nebo ke prostě k tomu. A oni ti chodí aj pod nohama. Úplně v pohodě. Tak tohle hovno už je starší. To teda ne. Zkusím tady. Co holky? Tady zkusím vyběhnout té, rozhledně. Vapitý. Ještě by si tu rozhledně mohl odemknout, tak bych mu to stejný nějaký haus další. Můžu odemknout. To by bylo dobrý, kdyby si to opotil, tak bych sem nahoru dotknul. To byla malinká vapitý. Pity. Máš ho? Jo. Vidíš ho? Jo, vidím. Blbě přes stromy, ale já nechci stříhat přes ty keře. Tak ho drž, označuj si ho, jak to by se běhnul a navábíme ho, toho dáme. Já ho teďka vidím, drž. Kdybych ho viděl? Počkej, tak já ti ho to označím. Víš co, tak si běž, ať ho budu označovat. Ne. A tak ten je, kámo. Ten je výrazně lepší než ten můj. Ha. Nebo jdeš k němu? Jo. Akorát já to mám keře, že jo, mezi mnou a jim. Běž k němu, větr máš dobrý, já tě označu. A on se tam motá jenom na pláži.
kolik to k němu máš, a to je jedno. Jako, jestli to míří dobře i přes ty keře, tak je to 111 metrů. To bys mohl střílet, kámo. Já bych ho chtěl vidět, protože já jsem minule takhle střílel na losa a trefil jsem kmen stromu, že jo? Tam nic nemáš. A jde k němu stádo, vapity, holek. Zleva. Laně. On je natočený zádama, ne? Prdelou. Až se ti otočí bokem, tak on má je střílej, vole. Máme sledujícího na Steamu. Na Twitchi. Jo, díky. Super kooperace. Tak. Co? Sledující na Twitchi? Jo, já to streamu, tady tohle. Co? Hej, těch vapity běží. Ty, on ti zdrá. On ti zdrá. Hej, otočil se, ale on je určitě za nějakým náspem. Jeno. Díky, Gero. Tak. Pojď sem ke mně, ty otáčí chuj. Otáčí se. Vidíš na něho? No ale blbě. Ty. Je tam nějaký horizont, že jo? Ty tě zase prdelí. Měl střílet, ty z toho lesa. Bych ho normálně bral. Mám mu tam flusnout. Že bych chtěl trefit dobře. Ale je fakt lepší než ten můj, no. To vodost. Kurňa, ty babi mu dávají zabrat. A já už ho neoznačím, můžete, a jo. No ale kam jde? Střílaj. Mě už se ztratilo i paroží. Nevím, jestli ho budu vidět. Běžím dolů, budu ti ho vábit. Ale kachni! Ser na kachni. Lovím mi vapit, jo. Ježišmarja. To je fiasko teďka. Kurňa. Až díky Gero za odběr. Což... Jak jsi na tom? Vidíš na něho? Ne, nevidím nikoho. Kurva. Vidím to, vidím samici. To je nám hovno, že? Akorát, že já zase navábím všechny ty samice, že? Ty zase přiběhnou a on půjde do pryč. To je dobře, užij si samice. A nechci. No jo, akorát, že... No. Tak směr víme, no. Tak to nějak doženeme a s ním vydupeme. Není možný. Ale. A je toho možná mohlo střílet, protože to nejsou stromy, to jsou jenom keře a tráva. Třeba jak to vítám přes to, že jo? No vítr máme, jakž takž dobrý. No, vítr máme dobrý. No. A jako by už zase vidím stopy, už vidím i já stopy. Máš ty stopy aspoň, jo? Jo. Nebo jak tady bylo těch milion celém stopy, tak jsem neviděl stopy chvíli, že jo? Zabaj mi náskok, tyjo. Mám mnoha nový trávy skoro. Jo. Chtěl by to ten skill na měním směru, ne? Anebo aspoň ten odpuzovač paku. To je ve spray. Já to možná mám. No tak to použij. Akorát, že... Je to, co mám v základu, ne? Jo. Akorát, že já nevím, jestli to... Kurva, já to nemám, no. Dobré. Tak já půjdu takhle bokem, ať to jde na to jezero. Gabu. Já jdu bokem, ať to jde přímo na to jezero, ať. Já, dobrá. Hovno velmi čerstvé. Uze. Jsi challenge vapity, no. Ježiš, mě jdu spamu. To je ten kojot, ne? Nějaký, no jasné. Já jsem ho neviděl to prostě. To je taky smutná viděl tohle. Ale to je taky zvíře, tyjo. 20 kilo. Asi popoběhnu. Jestli nebo kde si v prdeli už.
prostě říkám, že teďka až dostat syn, tak mu ji tam pošlu prostě kam to. Já to vůbec nepřemýšlej, ale jako tam to bylo dobrý místo. Tam na té pláži. Ale jako jestli máš ty polymerový náboje? Jo? Reaguje, reaguje na vábení. Nice. Tak já jdu asi na pláž, kde? Mhm, tak já jdu bokem. Ať toto... A jdu dozadu trošku. Tyhle, tady jsou stromy zrovna. Já jdu tady. Jak jsem já, tak pojď. A půjdeš trošku přede mnou. Já musím jít ještě bokem, ty vole, to je v řítí. S tím větrem. Jestli vyjde proti mě, tak to je v řítí. To je napínavý jak malý trenky, tyjo. Ty běž na ten protější ten. Kdyby naproti nám běž, tak jsou ty dva stromy, tak tam běž a já budu pomoct za tebou. Půjdu víc ke kraji. Ať to jde jak kdyby na jezero. Smrad můj. O, hned bys si koupat. Přesně. Ať mi tady nepaší zvěř. Než. Tak asi popojdeme a já půjdu tady prostě po kraji. Kurva. Jasné. Jsem si přiházel vábničky a teďka automaticky vábím lišku. To je pitli. Teďka mám úplně takový blbej quest v tým Hirschfeldenu, nebo jak se tam jmenuje, že mám lukem, jo, je přede mnou, že mám ulovit lukem lišku, že? Naprosto nereálný pro mě. To asi jako jo, no, když jsem viděl, jak ty lišky jsou to. Mi jsou strašně, jako mi přijde, že jsou strašně jako to naspeedovaný. Je prostě všechno očíhnou. Je naproti mě za těma keřama. No, jak prší, jestli je to z tebe národní spray. Že co? Že jak prší, tak jestli z tebe nesměje ten spray. To ti nepovím. Jo, on vyběhne proti mně, já už to vidím. Jo, je přímo naproti mně. Stahuj se, jak kdyby spíš k tomu jezeru, ne? Já si. Nebo jestli vidíš, tak jako nemusíš, že? No. Můžeme na to mrknout potom. V inventáři, nebo v obchodě, jestli se ten pach dá nějak smít. No. A tak jako logicky by to bylo, že? Ale... No právě, ale to teď to nejde to hrát, že jo? Kurňa, ten dělá drahoty. No čo, asi tady po pláži. Dobré. Vábíme dál. Je jo. Tak pojďme. Na píky. Kačiny nám tady letí.
Jo, to tak bývá, no, s tím smradem a větrem. Akorát dneska nám ale ten vítr docela vycházel, že to bylo vždycky optimální. Já jsem přímo u hrany toho jezera, takže ono to jde jak kdyby na to jezero, jo, ale... To je. To bylo na potřeb, tak mi. Chtěl ten dělat drahoty. To by jo. To je hrozné, ale... Kam zalaz? Ty jdu, vidím a nikdy ho nevidím. Lepší než jsme ho... Jo. Ty jo. A ne, to jsou zas ty laně. Do psí na ušnic. Zas vyleze celý stádo, ne? Vopitý člověk, jo. Možná už odešel kdyby nad hranici toho, no. Vábeň, nejlen. Nemáš jeho stopy, jo? Ne, právě vůbec. Tak asi trošku po... jako... Máčkný shift a Y kleku, jako jdi. Třeba je rychlejší, ať mi dojdeš. No, ale tady u mě jsou nějaký stopy, taky jsem tady. Jestli šel půl s tím stádem a tohle to bude od toho stáda. To, ale... No, se ale nemůžu moc stahovat, no. Jo, mám jeho stopy. Okej. Okay. Kterým směrem to jde? Víš to? Furt tam jako rovně tím směrem, jak jsme šli furt. Čekám B, tyjo, chápeš to? Tady kdyby byl v těch kopcích, tak tady to krásně celý úplně. To, no, tak to... Taky štěstí mít nebudeme. Ale my spíš jako tak trošku to, že přestal reagovat. Ten toho prvního, toho jsme nalákali jak na sušenou nudlu, tyjo. Tady ten je chytřejší, on ví, co by ho čekalo, kdyby tak přišel. Tak už viděl, ale co ten druhý dostal, je. No, právě. Dostal bidul. Jdu furt po těch stopách, ale jakoby už jsem mrtě dlouho nepotkal jeho stopu. Furt jenom ty lani. Mm-hmm. Kdyby se propadl do země, ty vole. Jelenec, ty krása, ještě nic. Jakože to jo. Že se prostě, že ho prostě jako... umělá inteligence vypla, jo? No, to umí. Tak, to je v pasti. Kurda, to mi sere. Se pak už nějaký stopy, kde si mě tlačí. Asi nejdu stopu tady těch stop. Jsme měli jít víc do něho. My to moc taktizovali. No, ta hra není zvyklá na takový taktizování.
Počkej, nevidím video, si chtěl už. No, jsme úplně ztratili stopy, co jsou mi ty ladě. Hej, máme ho? Ne, vábení, to jsou jenom ladě. Kurva. Tak jsem se bál. No a ještě mi to ani nešlo rozkliknout, ečky. Vábení. Diva, tak to klikám všechny ty stopy. Sami ladě, já to tady kontrolu. Tady v tom lese to bude úplně o ničem. Maň, dva co? Nechci označit. Maň. Maň. To je vatrlo, to je hra. Mám srdce, mám srdce. Máš? Jo. Já na srdce. Jako vidíš ho? Ne, mám stopy. Aha, tak on šel s tím tádem, dobré. To bude ještě legrace. Tady. Teď tady v tom místě, kde jsem, tak už nevidím stopy ani jeho, ani toho stáda. V pohodě. Poslední stopy jsem viděl tamhle. Tady už je prostě. Jo, tady další. Jo, tady nějaká napaječka. Nebo u té napaječky? Napaječka? No, jako rybníček takový. Většinou tam bývali. Houby zlá, nic tam není. No, jakoby nevidí ničeho. To mi řekni, že toho... smrada, tyjo, prostě... Nechytíme. Tamhle, vábení, samice. Ty jo, jsou, bude kopcem někde. Kolik vlastně potřebuji dalšího level XP? Je to někde vidět? Jo, je. Dáš kodex. Lovec. Dex, lovec a karta profilu. A máš to tam. A jo? Pome. Ježišmarja. Ty vole, teď mě mrdá, že jsem letěl ani do té prdele. To mi jo asi střílet, jo no. To už je teďka... to je jedno. Asi, spíš asi mi napadá, jestli prostě když to zvíře odejde z té svojí... spawnové... Mám ho! Pojď! Jsem u tebe. Jo. Dělej, ber zbraň a padej. Ber zbraň. Dobré, tak moje teorie se nepotvrzuje. Chtěl jsem říct, že když to zvíře odejde z té svojí spawn lokace, tak jestli ho prostě hra jako nekikne. Ty jdeš, i kdybych tě měl trefit do hlavy, ty vole. Měl tref, ty vole, do pravýho varlete, ale on prostě vykrvácí. Jo. To je laň. Samice. My se ho zase vyplašíme tím, že si navábíme ty blbky dvě.
No, to bych chtěl ten luk. Střílet lukem ty svině. Nebo kuš. Nebo. No, no, to všecko, co za něco stojí. Tak stojí buď prachy, nebo je to v DLCčku. Ty vole. Hej, on je před náma. To je zase jak ten můj. No, on je klos jako svině. To je úplně srandovní zvuk. No, problém je, že on jde těma keřema, já ho nevidím. Nejde keřema. Už ho vidím, ale je natočený prdělí. Jo. Vy ho chcete poznačit, protože já pušku nevidím a vidím jenom tím daleko ledem. Kde? Přímo přede mnou. Brda. Aha. Dostal to? Jo. Jo. Pěkný. Ty, já jsem slepý, já jsem ho vůbec neviděl. Jo, nějak kulhá chudáček. Oha, míra krvácení, velmi nízká. Tak ho doráž. Wow. Nebo nevím, jak chceš. A teď se mnete, protože si mi to dobré, on techne. Jdeme, pojďme. Já ho budu honit. No, chtělo to možná víc, ale nevadí. Nevadí. Já uvidíš, že to bude zlaťák, ne jak ten vystříbeňáček, jo. To prdele, ztratil jsem stopy. Jo, mám je. Jde. Jakoby, furt tam je 75 dostal. Kurva. Ani mi neříkí, a já jsem pak, jsem přes ten get, pak mířil, přijel pod krv. Střelet, no, tak no, na hrudník, jo. No čekaj, tam je, čekaj, tam přes do toho hrudníku. Čím střílel s tou sedmičkou? Jo. A 50-75. On se ještě zahojí, uvidíš, vole. Fajný, říkej. No vlastně zlatý to možná nebude, jestli si nezasáhl kritický orgán. Nezasáhl. Jo, tak to tady někde leží. Říkám, že nezasáhl. Ne? No tak to nebude gold, no. Tak když má velmi nízké krvácení, co si udělá se, ne? On jde naproti. Jo, máš tady toho vapity, jo, ale srno, to se naprdí, jo. Mezi 50-75 furt. No kurde, furt, teď tak to udalí. Najdem ho, nenajdem ho. To je napínavý, tyjo, jak detektivka, tyjo, ale... Tak jde čas. To jo, no, jako jestli za chvíli nebudu nacházet z kolik krve, tak ale tak ty. Quit rage. Stále krev, 50-75. Hej, to nás dovede úplně na začátek mapy, uvidíš. To ani. A klidně proběhnu celou mapu kvůli němu. Nic, no. Pane bože. Tak to jsem rád, že ten můj první padl hnedka, ale to by mi asi jeblo, ale to hledal ještě po lese. A, 25 až 50, pojď mi. Pojď mi, hop. Wow. What the fuck? Co to tam je za to jako? Nebudem si rád na potapeči, že ne? Wait. Vyjdu. To on tam zdechnul tady, to je ta poslední stopa, tak on tady bude někde ležet. Já tam co si vidím už. Ty vole, on tady běží. Ne. Dej mu. A tak ti ho nechci zebrat, že vole. Je jedno, ono mi ho vysebereš, on bude na půl. Dal jsi mu? Já si myslím, že ne, protože jsi mi klepal a budu odpůsobit. No. A co, ať to někdo vykydává.
Ježi, my jsme ty amatéři, to je hrozné. Tady je velký lov. Ej, to jsme posrali, on přestal krvácet. Ne. Já si myslím, že úplně stopro. Ne. To bylo přesně to, co jsem si myslel, že to tak dopadne. Ty vole, proč? Papi, ty není souzen. No co, pane, já jsem si teď další samičku, ty vole, to jsou dvě samice, jsou za cenu samce. Kurva, jsem mu měl poslat pak jednu, vole. Měl, měl. A tak jsem to nechtěl zebrat, víš co, jako to je... Tak to jakoby nezebereš, to prostě jako se nám to rozpolí, že jo? Jo. Aha, rozpolí se pěnem ty XPčka, všechno. Pítla. Tady máme... Já vidím pítláka! Ty vole! Ten lehnul, ne? Vlastně, že jo. Tak to stál ode mě a i od tebe. No. Leží tam, leží tam. No jo. A tak buď. To už nebude vůbec zlatý, protože ten dostal takovou sadu. Mimo můžeš dát maximálně dva zásahy, že? No, zase to nemáme. Máme jednoho tyho vděčného diváka na Twitchi, tak jsme mu předvedli absolutně profesionální práci, jo. Kurva, nemohl jsi přijít o 15 minut dřív, když jsme lovili toho prvního. To bylo. No, další jelenec. Jelenec bylo. Běž si na toho. Tu. Ne, to jsem nechtěl. Tož, Michale, co děláš? Inventář. Babička. Pojď ke mně, tyho, o, někoho tady dostal zase do kritického orgánu. To je, to dal ty. Od koho? Ha. No. Jakoby, je bronzovej. To mohlo být zlatý, kámo, to tím, jak jsme ho dojebali. To je první moje šota, co jsem mu dal. No. Tak já jsem ti trefil jakože na hrudník, ale trošičku vejš, takže jsem mu dal jen do svalu. No. Druhá byla sval a pravá plíce. A to tvoje byl sval, žaludek, játra. Ty jo. Tak možná mohl být stříbrný, ten měl být stříbrný, protože... A to by teďka mělo přijít něco kolem 5 kilo, ne? 3 kilča mi došly, no. No ono to vlastně záleží ještě na procentech. No tak jsme odlovili to, co jsme potřebovali. Bylo to náročnější, než jsem čekal. Přemýšlím, jestli jsem tady... Jo, to je to. Boha jeho. No já jsem... Vylez ty hajzle. Ten půjde. Tam někde, já už ho vidím. No tak ty půjdeš, kámo, pojď. Aha. No tak to nevím teda. A další fail střela.
A. Bude výborně, zvědají se nám tady odběratele, jo. Tak si ho... Asi ukončí svoji práci v ozbrojených složkách a začnu dělat tady, vole, na full time streamer, jo. To vyšlo. Výborně. Pojám se, jestli jsem ho trefil. Nevím, jako šel bych ještě do Vapity, jo, ale bojím se, že jich tady moc na té mapě není, těch samců. Takže to zase bude bída, jo. Aha. No teď zase budem hodinu nahánět. A to už asi kašu, že bude 11. A měl bych jít jako to, no. Co to je? O, další polové. Jo. Jej, už se ti to zbývá. No to je zajímavé. Čekám, když tady vidíš, tam máš aspoň dva lidi. Ne, jsem jel v průměru, ty vole, v týdnu 5 lidí normálně. Na tom. Blázny, co to sledovali, jo. Ale když budu mít pravidelně 3 lidi, můžu být spolupracovat na Twitche, jo. A přesně, to je velký krok, potom k tomu, říkám, skončit v rachotě a začít dělat biznis u počítače, jo. V životě bych to nedělal, kámo, v životě. Takže. To bude... Úplně nechápu, jak prostě někdo z toho může mít prostě jako, no možná to chápu, ale spíš se nedokážu představit, že s tím někdo jako živí. Mám si Agrail a ten má z toho hej, měsíčně. Ale já to, mám, jako zábavu, prostě se nosím ke kompu relax. Jak už by to byla práce, já musím zapnout stream, abych měl nějaký odběratel, aby mi to někdo zaplatil tu předplatnu. Ale takhle, když si myslím to Agrail, tak on to jako bere i jako zábavu, jelikož hry ho baví. Jo. Dobré. A on prostě akorát k té hře, kterou zrovna hraje, pustí stream a jede, že jo? No tak to, no tak jako. A má k tomu ještě prostě šťavnatý bonus, prostě půl mega měsíčně. Ale tak on je jako jinde, no, ten člověk, no. Takže víme, kde jsou Vapity, to je základ. No. Víme, kde jsou vapiťáci. A o tom to je. Hej, ty hajzle. Ale jako zase, když na druhou stranu, když vezmeš ty vapity, to je to stádo těch laní vždycky. Kdybys měl nějakou prostě automatickou pušku z toho DLCčka, ty jsi schopný je pobít jako ve velké většině. Těma si kopnu DLCčko. A jako nevím, jestli ty poloautomaty jestli jsou silná ráže, to zase jako nechci kecat, jo, jako. Jau, to svině! Co tam střílíš? Hrubě hlavnou srnka! Vidím, jak tam leží. No jako já jsem tady zabil 3, ale mnou proběhla ta čtvrtá. No. Tak, pomstil jsem se, ty svině. Potřebuji peníze. To je vymlátil z jelence, tyjo. Chudáci, klidně. Vyjete mi všechny peníze, ale teďka ještě doplutáme tu poslední. Jo, fakt tam lehla, no tak si jdeš. Ty vrah, prosím tady. Za cenu 4 nábojů jsem si viděl 2 litry, proč ne? No, akorát. S tím směrem, co utíkala tam ta, tak se tím ozýval ještě jeden jelenec, samec. Snažila se utíct. No, ale jedno zvíře, můžu si koupit luk.
ten základní? No, no. Vlastně tam mi přijdou všechny stejný teda. No ono ty dva jsou že jo stejný, úplně mám ty pocit. A pak ty máš akorát ten, už když máš věk stejný. Tak já ho mám tež no, ale jak je to to. To znechutila ta liška, kterou se musel hardit na... Vapity. Vaně. Nice, ty nevíš ty druhýnku? No nevím kámo. Nestihnem přebít. Je to jelenec. Je no, samec tady jde někde přede mnou. Já už jsem byl nadšený, že jsem mezi těma... ...to pomalu těch... A, mám je? Máš je? Co ti? Říkám, že bych chtěl. No, já jsem nechtěl dávat druhou ránu právě. Ty vole. Já ji pošlu tamhle tomu. Já tě označím. Nebo tebe tady máš to? Vidím. Tam je to taky, ale tam je to zadu označený. 230 metrů. A co je vedle toho jelena? Já to nemůžu označit. Kde? Je to zajíci, já jsou dva jenom dokonce, já tomu zajíci vypošlu kámo těch 300 metrů tu hlavu. Já se nedostanu na druhou stranu, tady. Tak, prachy zadarmo. Teďka jdeme hledat to... ...jelenca. S tou nakloněnou hlavou tady už to byla. Troška mu díkal ten Balchant. Tady u mě je mrtvý jeden. Je to jelenec? Samec? Samice. Mám ti harvestnout? Kurně mi harvestní. Mě spíš zajímá ten samec, kurně, kam mi odběhnul. Takže tady budeš dupat, jo? No, králič tu dupu. Ještě, počkej, já už si beru dostat do ruky svůj revolver. Co pak to tady máme? Že to je zase to běh praset, jo? Pojď se v tom vyznaj. To je všecko opačně, ty vole, tu stranu. Kurva. Se musím vrátit. Tam bylo totiž úplně mrda stop. Jako takovejch. A jo, tady možná jo, nějaký jelenec běží. Takže to není krev, jo. Ale byla to jenom chvíli. Ладно, я душу,
Na tobě si potrénuju aim ty hajzle malej. No jo, to bys měl no. Vedle. No. Když bylo tady má skoup? To je fakt bída, vole. To je strašně rychlý. Co to je za speedy? No nic. To je naprosto vážný téma. Je to sraný jelenček, to jsem si drhnul. Aha. Ty vole, já ho trefil, já mu ji tam poslal tou 7 mm. Tak asi ne. Co udělá 7 mm náboj s králíkem? Nic ulovíš, jo, nedostaneš z toho nic, no. Jako, ani trofé. To je jedno, ať spadíte. Jo. Otázka se zase kdo trefil, ne? Tak mám dobrý aim, ty vole, já jsem na kolik metrů jsem ho trefil? Kámo, na 130 metrů jsem trefil takovýho malýho sráči. Mm-hmm. Ještě když běžel. To půjde. Já se zlepšil. Dobrý. Hej, to nechápu teďka ty stopy vůbec. Vůbec nechápu. To je? A jo, tady leží. Dobré. Už jsem si říkal, ty krásy. Jo, aha, já jsem si odemknul nějakou novou pistolku. Bo ne? No, co jsem si to odemknul? Nevím. Hej, jsi tak prachy vydělaný. Jako, odemknul mi to nějakou zbraň a ještě mi to k tomu napsalo, že mám odemknul jako nějaký náboj k tomu s butým hrotem. Jo, jo. To byl nějaký ty, ne? No, to bylo musí být puška, protože já jsem to byl puškou, že jo? Mm-hmm. Dostal jsem tady do pušky. Prej si chuj, mám ti to vysvětlit, nebo vyřídit od nějakého gentleman. To je čurá. Na suso. Jo, no. Tyjo, králík tady běhá pod vodou. Radši tě ani chrápat, papíči. Tak běhej, no, pod vodou. A nepiš mi na stream. Jo, spamuje tě. Spuj s tím. Nevadí. Vůbec jsi to našel, ty krasáku. Tak. To se ještě zítra zaměřím. No tak. Nic jiného už nelovím. O, tam je. Jelenec. Lukovej. Nic, já už to kašlu. Já už musím. Okay. Musím též nějak to začít nějak fungovat. Zítra práce. Takže tak. Oh, boha moje, záda bolavý.